tam nějakou rybku. Okounek. Okišek. Pěkný. Okišek. Má pěkná rybka. Okoun. Pěkný okounek. Tak šup. Už je pryč. A je tam. Je tam rybka. Je. Co to bude? Okounek zase. Okounek. Rozčílený, no. Se naštval. Takový krásný okounek. Okounek. To je zvědivoch. Tady jsou rošťáci. Divočáci takový. Takový pěkný kůnek. A jede. Je jo. No pojď tu. Je jo. Mezi náma. Jak si plave? Mezi nohama. Ha? Je pryč. Poštěk. Tak pěkně. Na konci. No je třeba si ty rybky najít. Můžete chodit tady 2 kilometry a pak je třeba narazit na to stanoviště těch ryb. A kačen taky, no. Kačen je tu při prdele. Málo vody. To strašně málo vody. Ryby jsou zalezlé někde. V těch mrazíkách hraních. Pěkný záběr. A je tam. Je tam. Pěkně do toho kope, to vypadá zase na toho okounka. Ne, to je tloušť. Tlouštík. Pouště.
To je studena tam, kde už. Tak, dobré to je. Díky. Tady. Jak se tam plave? A už jede, už jede, už jede, už jede domů. Už jede domů. Silný vítr. Ty ultralightové špitky. To nic moc nelítá. Jedně po větru. Oh, pěkně. Pěkný kopanec. A je tam. Je tam. Pěknou rybku. Vypadá to na žádnou čudlíka. Vypadá se na tlouště. A jo, je to tlouště. Ne, okoun, juuu, to nepěkný. To nepěkný. To nepěkný. To je krasavec. To jsou barvy. Nádherná ryba. Ještě se naješ, no. Je pěkný. Tak. Taková. Taková pěkná ryba. Super. Parádní. To je luxusní už. To už je luxus. Luxusní rybka. Paráda. A jde. Jde tam. Už jde. Parádní. Sadí tady jsou takové trávy. Oni sedí za těma trávama. Je třeba házet mezi ty trávy. Oni tam kolem toho sedí. A číhají na ty drobné rybky. Tak to mě překvapilo. Pěkný, pěkný okounek. Byl divočejší jak ten tloušť. Divočáci to jsou. Paráda.
teší voda. Až ke Kačence. Je tam. Parádní záběr. To je paráda, ten ultralight, to je... Ona mi to vyrvala z ruky. To vypadá na toho okouna. Oh. Nádhera. Pěkný. Jdete na něho. No dívej se. Koukej na něho. Už je pěkný. A měl rybku v hubě. Že jsou na louku, ale vidět. Jsou na louku. Ten utíkal.